No, takže zase jedna věc. Martin mi ujel neznámo kam. Budem čekat, až se vrátí. A, zde je mistr. Honem, fízlové, honem, jedem. Tohle to je válka. A, jsem ještě pana. Honem, honem, no co se děje? Co je s tím? Věro, co pak děláš? Není lež pravda? Do piče, zavěho nás. O bože, ty to umíš s tím volantem. Jo, Martine, jde ti to dobře, hodně dobře, jo? Jsi jak motorkář. Už jsme se třásli. Fakt jo? Tak to zahni sem. Tak jo. Martin zahýbá. Jo, mám rád, když zahýbá. Mám jim někdy zahýbá. Hovno vidím. Divin. To je znak demenství. No, správně. No, tam. Já o tom nevím. Hej, zatruba ti jako. To je dem. No, nejedu. Já nemůžu. Základky. Ne. Moc hezký uličky tady, moc hezký uličky. Martin, to dobře hobluje tady, že jo? No jistě. Nemáš benzín? Nemám, no. Jako, co tady děláme? Pohodíme. Tyhle, kam jsme se to dostali, kurva? Pravouhlá. Aha. Tak buď úplně, no dolů ne, prosím. Proč? Ne, na těch hodních ne. Ty kokote. Ježiš, až takhle, jo. Ty demente! Demente! To jsem neviděl, že je to až takhle, ty vole. Fuj. No. Tam. Přežili jsme to na zdraví. To srdce, vole. Blbý, bolí. Oh. První pomoc mi musíš dát. Už to je.